Mają to się dane. Tu druhou. Tu druhou. Poi date che ti chiamano. No, nevím, nejsem letej. Nelezte dál. Jestli to končí. To neplatí, vole. On sluštěte voda tu. Tam je hodně vody, kámo. Ale nic mu nedávej, dej mu pade, vole. Za to, že si to domluvil, to nepojde. Měl by adrenalin, že ten dědek vůbec neměl vědět. Teď tam musí už. On si dávají boty na ty, vole. Ty vole, pravda, že to neměl dát jenom druhému dětku. Hej, to neplatí, musíš bote! No, musíš botej! Musíš botej! Já bych se normálně rozeběl. No. Ho tam. Tyhle mám teď jít jako skočit za něj. Dělej. Dělej, skoč tam a ještě tam sundej. A co z toho budu mít? Polovinu. Šimon, ale neplatí to. Nesměl se zeptat, to bylo v podmínce. To se řeklo. Máš hovno a ne peníze. To se řeklo, kámo. Ty vole, ty tady mrznou, ty čusy. Máš mokrou vodu akorát. Šum na to, vole. Tvůj další měl právě že zrnou. Dám ti kilo. Ne, to tak mi kilo chtěl. Tak jo. Ukaž ty ponožky. Ale se sám. Hej, je tam hodně vody, kolik tam je vody? Takhle, vole. Mám tam skočit ti půjde. Jo, dělej. Jo. Kilo, jako jemu. Dělej, jak tě to dole. Dávám dohromady Kilo. Tak jo. Oba dva. Dělejte oba dva. Dělej. Tak to si prát. Tak ty se máš. Vole, to je píču, vole. Teď to je na píču, vole. Je to běží s něčím se mnou tím. Je ti zima. Jak svině, ty vole. Jsou na píču. A byla to ne na